To nejzajímavější ze světa Škoda v 60 sekundách. Dnes o výhodách motoru 1.0 TSI. Dobrý den, jmenuji se Martin Hrdlička a jsem zodpovědný za vývoj agregátů a podvozků firmy Škoda Auto. Jsme motorem inovací a tak bych vám rád představil inovativní motor 1.0 TSI. Motor 1.0 TSI je inovativním řešením, které přináší neuvěřitelné množství technických detailů. Ovšem ve všech parametrech předčívá svého předchůdce. Lepší spotřeba, lepší zrychlení, výkon, lepší dynamika a velmi kultivovaný chod. Nespornou výhodou tříválcového motoru je, že má nižší hmotnost, je to 11 kg. Ten motor je samozřejmě i kratší a tím pádem dává lepší možnosti zástavby do přední části vozu. Automobil má stejnou a dokonce lepší stoupavost do kopce díky vyššímu kroutícímu momentu, který je o 25 Nm vyšší. A dokonce v širším spektru otáček, to znamená už od nízkých otáček, máme k dispozici vyšší kroutící moment než u předchozího motoru, což dává vyšší dynamiku vozu a motor se nemusí vytáčet. Úžasné na tom je, že tento motor nabízí zákazníkovi vyšší užitné vlastnosti, větší radost z jízdy, ale za méně peněz, protože šetří palivo a má dokonce nižší emise. Děkuji vám, že jste se dívali. Jsem rád, že jsem vám tuto inovaci mohl představit právě já. Už brzy uvidíte další osobnosti Škoda. Odebírejte náš kanál a sledujte další videa.